Ahoj, tady Korejmách s vlogem z naší Ostary a pomalu zapalujeme oheň, takže vám ukážu náš dnešní kruh. Tak, tady je začínající rozhořívající se ohniště, na který se musím trochu zaměřit, jelikož dneska jsem vyfasovala výjimečně živel ohně, který je na této straně znázorněn svítí v červené doze. Potom tady máme samozřejmě živel vody. Utíkej, utíkej. Živel země. Honí tě oheň divoký. A živel vzduchu. A oltář máme dneska sestavený v podstatě z vajíček především. A pak tady máme ještě jablka a nějaké další pokrmy a zrnička a kukuřici. A v podstatě dneska se především zaměříme na to, aby jsme už konečně přivolali trochu jaro. A to bylo asi všechno. Máte ještě nějaký podněty někdo? Ano? Ne? Ne, mávám, zdravím. Aha, chcete zamávat? Ahoj, tady člověk, já těším se příště. Tak já na vás ještě zaberu. Dneska jsme v dost slabší nebo zúženější sestavě, jelikož máme všechny nemocný. Takže jsme dneska ve čtyřech a rozhodli jsme se trochu experimentovat a máme to udělané tak, že slečny budou mít mužské živly a muži budou mít ženské živly. A pokusíme se tím tu zimu už trochu zastrašit. Tak jo, budu se těšit příště.